zde lidi, já vás vítám u kulatého dílu číslo 30 série Among Us. A nejsem tady sám, jsem tady s Ančou. A s její starší sestrou Luckou, která mě teďka vidí společně s Ančou, jak se skenuju. A já nevím, co se stalo, ale proč máme jako jméno Red Imposter? Takže já už vím, že Anča to není. Je to ten tmavě zelený in office. Nej. Tady jsem. Tmavě zelený. Preware, kámo. Si děláš srandu. To je čas na diskuzi a za chvíli začne hlasování. Ale jako i při, ale potom, co budeš hlasovat, tak taky znovu, že nemůžeš to. Ty nahlásíš mrtvolu, pak je nějaký čas na diskuzi a potom je čas na hlasování. Jo, jinak vysvětlujeme ještě Lucce trošku hru, protože ona to moc nehraje. Nebo vůbec. No jako, protože jako samozřejmě my jsme mladší a my to víc chápeme a Lucka je jakoby starší a... Už mučím. Jinak, tohle je kulatý díl číslo 30. Vlastně Mimi s náma začala natáčet v díle 3, že jo? Ty jsi se mnou začala natáčet v díle 3. Jo. Po druhé vlastně už. Díl 29. A máme jinak, moje sestra Victoria 12 si dala nový jméno na YouTube, jmenuje se Kiwi, protože a je zelená jak kiwi. Tak, pro toho tmavě zelenýho. Nice. Pokud nevíte, jak se Mimi jmenuje, tak se jmenuje Kočíková. No. A docela dost odběratelů mojich ví, jak se jmenuje jménem moje. Chápete. Tvoje. Vicky, můžeš se připojit! To ještě nevím. Proč se jmenujeme Hacking? Kamo, proč se jmenujeme Hacking? Já jsem crewmate teda. Nevím jak vy holky, ale já jsem crewmate a mám scan, takže to můžeme dokázat. No tak musíš počkat, až se doskenuje a pak tam jít ty. Jo. A pokud tam teda nikdo nebude. Jo.
Jo, tady. Fuj, co to je? O, oh, dobrý. Jo, takhle. Já se moc omlouvám u tohohle toho otázku, jestli vám to připadá fakt nějaký jako zdlouhavý, ale nic to nechápu. Mě pucle teda jako nikdy nešli. Nevím, jak tobě, Ančo, ale mě nešli teda. Třeba jako jo, ty děláš to. Já bych nedal, hele, já bych nedal ani pár sekund, upřímně. Hej, Denči, dobrý. Jo, já jdu akceptnout tu sílu. Stejně jako já. Kdo si myslíte, že to bude? Ten oranžový hacking. Tak jo, tak na chvíli jsme dali pauzu a teďkon jsme zase zpět. Tebe neodpojili, ale ten hacking, kámo. Naštěstí, že vím, jakou má kdo z nás barvu teda. Hacking. Ty jsi hlasovala pro stejný jak já. Luci, neodpojilo tě to. Jo, aha, sorry. Kde je Lucka? Tady, čau. Co děláš, Luc? Jo, dobře. Jo, že ona tak divně, teďka, že Lucka tak divně stála na to, nad tou, nad, nebo u ventilačky a já jsem si myslel, že chce skočit. Jo, promiň, tak jo. Prej, a hele. To bude on. Jo, to bude on. Když to nikdo z nás není, tak... Ne. Ty krása, my už si budeme volat 2 hodiny, to je neuvěřitelný. Jinak lidi, kdo by to nevěděl, jak natáčíme tyhle videa, tak si voláme přes Microsoft Teams aplikaci na školu. My jsme asi jediný, kdo to využívá na volání s těma, ne? A moc nás to oba baví, že? Baví tě, ty se musí hrát. Co? Co? Víš, kdy já jsem ti naposledy napsal? Dobře. Proč pro tebe hlasoval?
Bude to on, kámo. Hackingu... Yes! Stojíme u sebe, to je strašně roztomilý. Prej, hacking. Ale akorát nevím, proč Lucka má u sebe lísteček, protože vypadá jak švestka nebo borůvka. Borůvka, mňam. Napište do komentářů, co máte radši, švestky nebo borůvky. Já asi radši borůvky. Kdo může z vás startovat? Já no. Luci, můžeš startovat? Podle mě hacking. Hacking, green. Dobře. Kámo, další se připojují, další hackingové. Mě taky, moje jméno Mavik, tak začínáme znovu. Nice, a já jsem... My máme 3 impostry, já jsem crewmate, kámo. Mě 3 tedy. Zkuma Among Us nějaký. Oh shit. Ne, mrtvola byla před Medway. Kam jsi šla ty, Ančo? A nevíš, kdo to byl? Nevíš, kdo to byl? A myslím, že zpravě zavrátil. Tak jo. Luci, řekni, kdo to byl. Jo, dobře. Jo, víš, co bylo, to bylo rozumět, jak byla s tou úplně... Tak ono je v kontelu, jo. Furt nám běží hlasovat, že 27 jsou. A kámo on chce, aby jsme ho... Chce přepnout? A mě začala lektat do podpaží, a jak je to, a jak mě začala lektat, tak jsem se hrozně moc smahla a šel to za mě prostě. Jo, tak ten tmavě zelený, OK. To se hra zasloužila. Co z tebe šlo? Prd. Uděláš si strandu, kámo. Yes! Trefa. Máme ještě jednoho. Jo, aha, my máme ještě jednoho, OK. Tak až prolomíme toho jednoho, tak bychom mohli ukončit video. Čau, kde jsi? No hacking, nevím. Hnědý média. Nechci nic říkat. Neříkala si náhodou, že jestli si crewmate nebo impostor. Jo. Chceš, aby to bylo napínavější, jak moje... Děláš si srandu? Dobře, tak jo, tak my se u tohodle dosažení impostora s vámi loučíme, s Among Us nekončíme a u dalšího videa ahoj. Čus. Já mám to, že ty tu nejsi.